Pavel Šulc hráčem zápasu a podle trenéra Koubka také v životní formě, kdy tady dokonce naznačoval, že neví, na co se ještě čeká. Nerozumím. Ne, jako forma, jsem za ní strašně šťastný. Padá mi to tam teďkonc. Asi není, co bych si teď mohl jako přát, no. V této sezóně už jste dal hat-trick, dal jste také dvě branky z Línu. Ovšem ty byly v osmém kole, teď je šesté, které tedy vlastně jste dal dřív? Asi teda ty ve Zlíně, no. Protože jsem těch 9 gólů nebo kolik 7 gólů dal ve 3 zápasech, takže to je jednodušší. Takže někdy jsou prostě lepší dny? Jo, je to tak, je to tak. Vy jste ještě před tou první gólovou situací, tak jste tam naopak minul. Jo, to nechápu, jak jsem to netrefil, jestli mi to prošlo mezi nohama, nevím, v té chvíli. Naštěstí se mi to tam pak odrazilo po tom rohu a mohl jsem to zaváhání napravit, takže jsem za to rád. Napravil jste to právě rychle, byla to předpokládám nacvičená situace, všechno bylo přesně tak, jak mělo být? Jo, přesně tak, Kalvi to měl takhle kopnout a takhle to přesně mělo být. A přesně tak mělo být i to, že se trefíte vždycky po 5 minutách, když začne poločas? Asi jo.